Takže čau lidi, vítejte u 27. dílu z povídky Zetérie. A začínáme tady u Botánie, protože potřebuju takový věcičky z Botánie. Jdeme se na to vrhnout. Takže, potřebujeme tohle z tu kytku. What is this? Nevím. Že tuhle kytku. Takže, na to potřebujeme. Jo, červená. Červená, zelená. Tohle a tohle. Pak potřebujeme redstone root. Tady tall grass. Není. Jdeme se pro nůžky. Nemáme nějaký diamanty. To nás nezajímá. A my nemáme nůžky. Tak to si musíme vyrobit. I když možná v té česce u té Botánie tam byly, ale to je jedno. Musíme najít tall grass. Toto. To potřeba, jak se to... Ne. Jenom takhle, ok. No, protože tady nůžka byla. No, tak to je tam dáme. Takhle se vezmeme ty... Redstone Root. A teď Fire Rune a Earth Rune. Máme Fire a Earth. Ale já ty kytky budu dělat 4. Takže potřebujeme ještě dvě... tady. Dvě Earth Runy. Takže to je dvakrát Mana Steel. Dvakrát Stone. Blokovkou. OK. Nice. Mushroom ty mám. A mana powder. Mana powder je jednoduchý. Mana powder uděláme tak, že jenom vyhodíme. Bum, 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 bum. Tak. Jo, tady máme. Tak, jak to bylo? Bum. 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 Jo. Bum. Dva. Počte. To mě zakýbí. Ale byl jsem retard, to nemám počítat. Jeden, dva. Už vím. Tak. Já teď jenom potřebuji. Já ji mám někde. Já ji někde mám. A nevím kde. Jo, už vím kde. Tady ji mám. Wand of the Forest. Jo, akorát potřebuju bum. Já vám řeknu jednu věc, já jsem Botánie špatný. Jo. No, takže já to řeknu takhle. No, to se naučíme, to se naučím. Jenom tady vemu toto. Hodíme sem toto. To jsou druhý, tady jsou. Hodíme sem toto. Já nevím, jak to bude dlouho trvat. Jo, hele, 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 jo. Už se to dělá, už se to dělá. True Living Rock. A mám. Ten rychle uděláme. To je nikdy bych si nepředstavoval, že budu dělat ty kokos potány. Je tady něco z Living Rocku? Ale tady je Living Rock, hovno. Nevěřím, kámo.
Oh, a mám Earth. To je to samý, ale z Fire. Je boom. Boom. Dal nevím. Gunpowder. Mana Steel. A vypálený. Toto. Tak. Takhle dáme Living Rock. Boom. Máme fire. Bum. To jsem nevěděl. Ok. To jedno, to pak vykopu. To teď. Hodím sem. Tak, teď si vytvoříme tu kytku. Takže. Boom. Jo, počkej, to tam musím vlastně. Jo. Jmeno. A máme kytku. Pok čem. A to je další tři. Bum, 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 bum. Jo. Já jsem, dobré. Nebudeme už myslet. Bum. Toto. Bum, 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 bum. To bychom měli. Tohle tady naházíme zpátky, kde jsme to vzali. I když ne ve stejném pořadí, ale tam I don't give a fuck. Tohle dáme sem. Tak chodíme sem. Tak. Teď co s kytkama? Takhle vám to řeknu. Nevím. Musíš do... Tak kdybych věděl... To není barvo? Ale... Tak počkej. Tak to počkej, jak to budu muset jednou sem. OK, tak jsem nepotřeboval to. Tak jsem nepotřeboval 3 a myslel, že to bude 9... 9-9. Jako jsou tam ty, na Living Rock. Dobrá. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Tak a teď dáme kolem toho. Asi hádám, že stone. A nebo počkej, já to spíš udělám jinak. Vím, prostě toho koblo, to je jedno. Mám jiný nápad. Tam je to blíž k maně, takže to jebneme prostě sem. Mě zajímá, co to bude dělat tady takhle. Já nevím, co to bude dělat. Já říkám, já se v botany nevyznám. Ale potřebuju z toho bloky nějaký. To potřebuje manu, to se ještě bylo. Počkej, já jim konfuzer jednou. I'm confused, picho. Aha. Jasný. Rozumím. Asi. Nevím. Takže teď, když to jebnu... Takhle, jak to bude něco dělat? Jo, bude. Hele. Finally. Pachá to.
Nekecej. Ono to facha. Já bych se nevykopal portál, ty debila. To, ne, to by nebylo moc dobrý. Kurva. No. To nevadí, přišli jsme o manu. I don't give a fuck. Já to položím a... No, tak to jsem. Co mi potřebujeme? My potřebujeme fungus. A máme jenom jeden. Oh, hell no. Já jich budu potřebovat strašně hodně. Oh, hell no. Oh, fungus. No, tak to pospamujem, že? Je, počkej, já to můžu takhle udělat. Tak... Co potom? Tak to pokud to můžu takhle naspamovat, tak počka, to si dáme na timelapse. Tam... Nechce. No tak jsem tady, jsem trochu pospamoval, jak to říct, ten stone, no a teď si to jdeme vykopat. Víte, jak jsme se bavili o tom, že budu dělat akvárko pro ty dinosaury, pro ty vodní. No, tak tohle je random blok, co potřebuju, což jsou fungus walls, ale jak já koukám, tak si myslím, že ten fungus je vzácný. Ale já nevím, to mi když tak napište v komentáři, já se do botánie nevyznám. Já botánie neovládám. Já jsem si to musel googlit, jak se to získává. Takže... Tak no. Ale jo, aspoň bude sranda. I guess. No. The Living Rocket takový ničem. Hnedka se pak podíváme až s něčem ty Living Rocky. Aj. Kolik toho máme, ale myslím si, že toho máme strašně málo. O, nehorázně málo toho máme. Ty vole, to není ani na to. To nemáme ani na... Máme jenom na 12. No nic, nejvíc toho máme planes, takže... Asi bude muset hodit zelený. Já nemám pickaxe. Ale asi jo, asi tam hodíme ty zelený. Takže tohle je taková naše příprava na akvárko. OK. Čekal jsem to, aha, to mám ještě roč, a mám tady ještě injection torch.
OK, že tohle to jsou nový naše bloky, které budeme potřebovat na stavbu akvárek. To se mi moc nelíbí. Nic, ale tak it is what it is. It is what it is. Ale já tady mám další. To jsem nejděl. Lomelem. 2, 4, 6. Ještě chybí dva. Nice. A máme hotovo. A nic. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mi nadále a tím bye bye.